ukázka, co to bude. Nemůžu být vepředu, tak to máte ze zádu. Omlouvám. A tamhle jsou bubeníci, jsou to opravdoví a já teďka nevím, jestli budete slyšet. Tak a to je konec. Čaute. Možná budou ještě pár videí, ale čau, tady jsou ještě holky. No a já nic. A to máš, já vím, že se na to díváš. Ha! Tak čau.